Takže čau a vítejte zpátky na potítku, kde bych dnes chtěl mluvit o pánovi jménem Edward Berne. O němž jsem dlouho věděl pouze nějaké základní wikipedické informace, ale kvůli svému výzkumu propagandy jsem si teď toho o něm i od něj přečetl celkem hodně a usoudil jsem, že bych se o něm chtěl s vámi podělit. A jenom jeden malý technický detail na začátek. Konečně jsme se s Danem dokopali k tomu, abychom začali uvádět zdroje, alespoň tedy u těchto témat, která si musím sám nějak nastudovat když se to netýká přímo nějaké základní literatury. A takže v popisku videa najdete odkazy na texty, ze kterých jsem při přípravě videa čerpal. Do budoucna to snad nějak vymakáme ještě a třeba bychom mohli dávat na obrazovku vždycky, já nevím, název knížky a stránku, když zrovna budu v některých pasážích vyloženě jenom parafrázovat jiné autory bez nějaké vlastní větší invence a podobné věci, které bude ještě třeba domyslet. Jo, no, ještě by možná šlo dělat to, že když budu něco citovat ve vlastním překladu, hodíme na obrazovku text v originále, abyste si to mohli porovnat, protože zkrátka nejsem angličtinář a je možné, že někdy občas třeba někam trošku posunu význam, když to překládám. Tak, to jenom na začátek a Edvard Berné tedy dostává od různých autorů různé atributy. Mimo jiné, otec moderní propagandy, zakladatel oboru PR, Machiavelli 20. století, svině jedna zákeřná. Poslední jmenovaný atribut souvisí nejspíš s tím, že se od něj učil asi nejznámější propagandista všech dob, Josef Goebbels, ale také nejspíš s tím, že Berné s oblibou pomáhal americké vládě zbavovat se demokraticky zvolených vládců jiných zemí, především v Jižní Americe. Případně se do relativně velké míry zasadil o alespoň některé aspekty nezdravého životního stylu, jimž byli američani dlouhá léta nechvalně proslulí. V posledních letech už se to prý zlepšuje. Ale to byla jen taková chutnávka, abyste věděli, o kom dneska budeme mluvit, protože Berné, myslím, není úplně všeobecně známá osobnost. Ale teď se vezmeme jeho život a dílo od začátku, protože jeho původ i životní příběh, myslím, představují celkem zajímavou část celé té komplikované skládačky. Ja, takže Edvard Berné se narodil v roce 1891 ve Vídni a zemřel až v roce 1995, tedy ve 104 letech. Stihl toho opravdu hodně. A byl židovského původu, což je opět klasická zlomyslnost dějin, když se vezmeme, k čemu pak jeho objevy použili na cesti. A byl to synovec Zygmunda Freuda. Jeho dílo obdivoval a taky ho jině používal při svých propagandistických či reklamních snahách. A s Freudem celý život si dopisoval a stýkali se osobně. To by bylo zase na dlouhé povídání, ale už bychom řešili vyloženě jenom mezi vztahy. Na to nemáme čas. No a Bernesovi rodiče se hned po jeho narození přestěhovali do Ameriky, kde Eduard vystudoval zemědělství, takže se z něj logicky stal novinář. A už při svém prvním zaměstnání, ještě před velkou válkou, se ukázal jako schopný, dnes bychom řekli, PR pracovník, no, jelikož on tehdy psal pro jakýsi medicínský magazín um, a zorganizoval velkou osvětovou kampaň, která měla přesvědčit ženy, aby se sprchovaly a nenosily korzety. A potom dělal agenta různým slavným osobnostem. Mimo jiné uvedl do Ameriky slavného operního pěvce, že Enrika Caruza. A tak když začala první světová válka, eh, najalo ho vládní Committee on Public Information, což bylo de facto ministerstvo propagandy, které mělo za úkol přesvědčit americkou veřejnost, že je potřeba vstoupit do světové války. Hlavně proto, že prezident Woodrow Wilson celou dobu tvrdil, že se do války zapojit nechce. Takže potřeboval vytvořit dojem, že do toho byl dotlačený veřejností americkou a ostatními politiky. Tak. No, mimochodem, když už jsem mluvil o nových objevech v souvislosti s Bernésem, tak nevím jak vy, ale já jsem měl vždycky, nebo aspoň ze školy, jsem měl vůdru Wilsona zažitého jako celkem dobrého prezidenta. A teďka zjišťuju v poslední době, že v Americe to je úplně nejvíc nenáviděný prezident. Úplně napříč politickým spektrem. Demokrati i republikáni se shodují, že to byl nejhorší prezident v amerických dějinách. Celkem zajímavé. Dejte vědět, jestli jste to věděli. No, každopádně práce v propagandistickém úřadě Berné se převedla k myšlence, že když můžeme používat propagandu ve válce, tak proč bychom ji nemohli používat i v biznesu. A rozhodl se, že bude pracovat jako nezávislý reklamní či PR konzultant. aby na sebe trošku upozornil a získal nějaké zakázky, tak napsal několik studií a knížek. Z nich nejvýznamnější jsou Crystallizing Public Opinion z roku 1923 a prostě jenom Propaganda z roku 1928. vidíte, že on tenkrát normálně se hlásil k tomu termínu propaganda a nepovažoval ho za nic špatného. A obě tyhle knížky jsou napsané neuvěřitelně cynicky, jakkoliv se jim musí nechat, že do velké míry pravdivě. Do kniha Propaganda třeba začíná konstatováním, že propaganda je nezbytnou součástí každé zdravé a fungující demokracie. A potom v podstatě říká, že lidi jsou moc hloupí na to, aby chápali, co je pro ně správné, že ideální by bylo, kdyby ovšem rozhodoval nějaký výbor odborníků, No, kdyby rozhodovali úplně o všem, včetně toho, co máme jíst a co si máme oblékat. Ale že když už jsme si teda vybrali tu blbou demokracii, tak musíme lidem nutit názory bez toho, aby si to uvědomili. A já se pak k jeho metodám vrátím, až dokončím vyprávění o životě, ale tato zdánlivě tenhle kontraintuitivní názor, že propaganda je spojená především s demokracií, není to tak divný, jak by se mohlo zdát. No, tak nedávno jsem poslouchal přednášku Noama Čomského, Omlouvám se, teď zrovna tohle nemů nemůžu dát do zdrojů, protože už nevím, která přednáška to byla. Ale on tam říkal prakticky to tež. Jo, tedy, že totalitní režimy samozřejmě propagandu používají, ale není pro ně zas tak důležitá. Jo, protože mají takovou moc, i prostě že nad policií a armádu a dalšími společenskými složkami, nad jo, tiskem. A tak mají takovou moc, že když někdo dělá moc velký bordel nebo nějak zlobí, tak se ho režim zbaví. No Což se ale demokratické režimy nemůžou dovolit. Takže v demokraciích je třeba prosazovat ideologické narrativy mnohem potutelnějšími metodami a právě tedy propagandou. No. Každopádně Bernésové knihy měly mezi odbornou veřejností dosláv úspěch a jeho první velká zakázka, jakožto odborníka na propagandu na volné noze, byla kampaň zpětně pojmenovaná jako Torches of Freedom, louče či pochodně svobody. No, a tehdy se jednalo o to, že Berné se najal jistý George Washington Hill, což byl ředitel korporace American Tobacco Company, což byla zkrátka firma, která měla tehdy monopol na výrobu cigaret. A Berné svým úkolem bylo, aby přiměl ke kouření víc holek. Jelikož kouření bylo do té doby považováno za vhodnou zálibu jenom pro kluky. Jo, zatímco žena s cigaretou měla velice negativní konotace. Jo, nejčastěji si lidi spojovali cigarety s prostitutkami, s herečkami a jinými povoláními, která byla tehdy považovaná za nějakým způsobem jo, za podřadná. Nicméně ten George Hill si uvědomoval, že když přiměje ke kouření i ženy, Může se můžou teoreticky až zdvojnásobit prodej. No, nebo i víc. Ale změnit nějaké stovky let zažité stereotypy není snadné. No, takže na nad to najal právě teda mistra propagandy Bernese. A on to vymyslel tak, že nemá smysl pokoušet se měnit zažité stereotypy. Ale že je naopak lepší je využít ve svůj prospěch. No, jelikož zároveň ve 20. letech, ještě teda před krachem burzy, zažívaly Spojené státy relativně úspěšné a liberální období. No, kdy mimo jiné pokračovaly snahy o emancipaci žen, probíhala to takzvaná první vlna feminismu, jakkoliv tedy ty vlny nerad používám. A v módě byly takzvané flappers, česky se někdy říká ptáčata. Opět, původně to bylo označení pro prostitutky, ale postupně se z toho stalo označení pro prostě mladou ženu, která nosí krátké sukně, krátké vlasy, tancuje jazz, pije alkohol a právě také kouří cigarety. No a z toho důvodu se Berné rozhodl že vystaví kampaň na tom, že cigareta je atributem moderní nezávislé ženy, která se necítí nějak vázaná k manželovi nebo k otcovi a je jí úplně šumá, co si o ní chlapy myslí, když ji vidí s cigaretou. No. A tuhle tezi o kouřících emancipovaných ženách mimochodem Berné podpořil i Freudovým učením o orální fixaci. No, nebudu to dál vysvětlovat. No a když se pak roku 1929 konala tzv. Easter Parade, velikonoční průvod, ke kterému tehdy patřilo především to, že se na něm ženy ukazovaly v co nejlepších šatech a kloboucích a snažily se vypadat co nejvíc elegantně, takhle jednou do roka. Jo, jako když jdete jednou do roka na ples, tak si oblečete nejlepší šaty. No a Berné najal několik desítek žen, aby na průvodu kouřili své pochodně svobody. A najal i své vlastní fotografy, aby tak vytvořil dojem, že kouření žen na svátečním průvodu je zcela masová záležitost. A potom se postaral o to, aby se ty fotografie dostaly do časopisů a novin po celém světě. No a ještě téhož roku ten úspěch byl takový, že firma Philip Morris začala pořádat po celé Americe víkendové kurzy, na kterých se dámy učily, jak správně kouřit cigarety. A přesně jak to Berné naplánoval, tak původně spíše módní průvod si na základě těch fotografií tak trošku převlastnili tehdejší feministky, které ho začaly prezentovat jako manifestaci za práva žen. I když to tak původně vůbec nebylo myšlené a prostě Berné to manipuloval. Jo, ale třeba Ruth Hayliova, opět průkopnice té tzv. první vlny feminismu, tak ta o tom pochodu napsala, cituji, ženy, zapalte další pochodně svobody, bojujte proti genderovým stereotypům. Konec citace. No a v následujících letech vzrostlo procento kuřaček z 5 na 33% a Berné si připsal první skutečný úspěch. Dojebal zdraví zhruba 20 milionů amerických žen plus desítkám milionů dalších, které na trend navázaly v dalších desetiletích. Ale zase pravda, že tím bojoval proti nějakému genderovému stereotypu. Jakkoliv je mu samozřejmě o žádnou rovnoprávnost nešlo, chtěl prostě jenom vydělávat. No a mimochodem tenhle příběh má i pokračování, i když asi méně zajímavé. Ale o pár let později zase přišel za Bernésem chlapík z manufaktury na cigarety Lucky Strike, který měl pořád ještě nízký prodej u žen. Navzdory Berného kampani. No a to proto, že no, Lucky Strike měli tehdy zelenou krabičku a zelená nebyla v módě. Takže dámy měly problém s tím, že jim ta krabička od Lucky Strike neladila k oblečení. No a tak Berné využil jakéhosi populárního plesu, hádám, že to byla nějaká americká obdoba plesu v opeře, a opět zaplatil několik tehdejších celebrit, aby si na ples vzali zelené šaty. Jo. A opět už se nemusím vysvětlovat, co bylo dál. Prostě fotky, časopisy, že jo. nemusím to vysvětlovat, my v tomhle světě, který Berné vytvořil, žijeme dodnes. No a ještě jedna věc, kterou bych chtěl zmínit, abych doplnil tu mozaiku Bernésova charakteru, je to, že on sám byl zarytý nekouřák. Dlouhodobě si pokoušel přesvědčit svoji manželku, aby přestala kouřit, a později ve vládních službách dokonce organizoval kampaň, která měla naopak varovat před negativními následky kouření. A takže pokud jde o nějakou ideologii, tak zkrátka Berné představoval úplně čirý kapitalismus bez jakýchkoliv etických nebo jiných zábran. Ať mi prostě někdo netvrdí, že kapitalismus není ideologie. A myslím, čirý kapitalismus v tom smyslu, že to nebyl jako nějaký záporák, jak prostě z komiksu. On třeba se velice pohrdavě vyjadřoval o Ku Klux Klanu. Ještě v době, kdy Kuklux Klan měl de facto žeho podporu amerického prezidenta. Takže on je, jako, pohrdal rasismem a všemi tě, těmi, těmihle věcmi, ale prostě evidentně peníze pro něj byly úplně naprosto zdaleka na prvním místě. No a nápady svého strička Sigmunda Freuda používal Bernay při svých ostatních kampaních vycházejí především z premisy, že osvícenství se mýlilo, když postulovalo, že člověk je racionální bytost, kterou lze přesvědčit pomocí dobrých argumentů. No oproti tomu ale Freud že tvrdil, že pod racionálním povrchem člověka se ukrývá mnoho ukrytých vrstev, podvědomí, nevědomí, instinktů a já nevím čeho dalšího. No a Berné zkrátka pochopil, že na propagandu se nesmí chodit skrz racionalitu, ale naopak skrz nějaké ty ukryté instinkty, podvědomí. Takže zkrátka, zatímco předberné sovská reklama, Tuším, že jsem první člověk v historii, který použil slovo před Bernesovské". Cool. Jo, tak ta vycházela z racionálního předpokladu a snažila se člověka přesvědčit, že daný produkt je kvalitní a za rozumnou cenu. No, nic víc. No, Berné na to šel ale přes Freuda. A chtěl apelovat na pudy, jo, na pud sebezáchovy, agresivitu, potřebu bezpečí a samozřejmě sexualitu či tohu se rozmnožovat. To, jak víte, u Freuda vždycky v alfa a omega. No. A myslím, že dodnes je to v reklamním průmyslu velice patrné. Každá druhá reklama nám tvrdí, že když budeme používat propagovaný produkt, budou se s námi chtít pářit členové druhého pohlaví, nebo stejného pohlaví, nebo nebinární, kdokoliv. A je úplně jedno, jestli je to reklama na oblečení nebo na kořálku. Vždycky tam někde v té reklamě je vlastně naznačené, že budeme atraktivní. A zkrátka, jak to popsala Bernésa dcera, tak její otec nenavízel lidem to, co si myslel, že chtějí, ale to, co skutečně chtějí. A pokud jde ještě o to prodávání sexuality, tak u Pochodní svobody jsem zapomněl zmínit, takže při tom zmíněném pochodu, ten Easter Parade, si dali ty berné svoji fotografové i herečky záležet, aby bylo vidět, jak si dáme vytahují krabičky z punčoch nebo z podprsenek. Kabelky tehdy asi ještě neměly. Ale můžeme si povědět i o ostatních půdech. Protože, dejme tomu při kampani, v rámci níž měl Berné zajistit, aby se v Americe zvýšil prdy slaniny, tak apeloval náš mistr propagandy třeba na pocit bezpečí. No, pokud jde o jídlo, tak je vždycky zásadní to, aby si lidi mysleli, že jedí zdravě. Že? A jelikož v té době američani snídali hodně lehká jídla, jo, nebo kafe s tupinkou, tak Berné připravil dotazník, který rozeslal několika stovkám, myslím, doktorů po celé zemi. A ta otázka prostě zněla, doporučujete spíš lehkou nebo vydatnější snídani. No a na to většina doktorů odpověděla, že vydatná snídaně je lepší. Protože že jo, snídani sněd celou, oběk se poděl s přítelem, bla, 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 to všichni známe. No a Berné ale výsledky toho dotazníku, že je lepší vydat na snídaně, interpretoval tak, že 9 z 10 lékařů doporučuje snídat vajíčka a slaninu. Jo. Takže opět nebyla to jako vyloženě lež, ale rozhodně to byla manipulace dat. Jo, opět podobně jako s kouřením, výsledky téhle kampaně přežívají dodnes. Jo, vajíčka ze špekem jsou považovaná za tradiční americkou snídani. Jenže celý ten koncept nevznikl ze spodu, že by amici prostě měli rádi špek, ale protože kdysi nějaká firma prodávající slaninu najala jako svého reklamního experta Edvarda Bernese. A nemluvě teďka o konceptu, že o 9 z 10 lékařů doporučuje XY. To se taky dodnes používá úplně bezostyšně. Jelikož doktoři jsou zkrátka dlouhodobě nejvíc oblíbená, nejdůvěryhodnější společenská skupina. To je, když odběhnu, to je pak, že vidět po volbách, kde vám vystudovaní doktoři sedí ve výborech na vzdělání a obranu a zahraniční záležitosti a podobné věci, protože těch doktorů je v parlamentu tolik, že zdravotnický výbor pro ně zdaleka nestačí. No. Ale mohl bych pokračovat dalšími kampaněmi, ale už by se to opakovalo. Takže než se dostaneme do poválečného období, myslím po druhé světové válce, chci zmínit už jenom jednu, a sice kampaň za užívání kalimku na jedno použití plastových nebo papírových, takzvaných Dixie Cups. A nebudu se pokoušet o nějakou vlastní parafrázi a radši vám jenom přečtu, jak to popsal Alan Bilton v knižce Silent Film Comedy and American Culture. Kde to mám? tutaj. Cituji. Obraznost mohla být využitá i s obráceným efektem. Tak, aby vyvolala sexuální angst či alespoň nepříjemný pocit. Berné, Berné se například zaplatila společnost Dixie Cups, aby zvýšil prodej plastových kilínků na jedno použití, čehož docílilo tím, že propojil představu klasického pohárku s podprahově vysílanými záběry vagín trpících pohlavní chorobou. Tato několika měsíční kampaň očividně nevyšla na prázdno a Freudova teorie s nové symboliky se najednou zdála být odpovědí na problémy jakéhokoliv biznesmena. Byl to způsob, jak se vyhnout společenským restrikcím a útočil přímo na nejprimitivnější touhy i obavy. Konec citace. A víc informací se mi k tomu bohužel nepodařilo najít. Všechny ostatní zmínky na internetech citují nebo parafrázují tady tu pasáž z téhle knížky. Hádám, že to je jediný zdroj. A celá ta kampaň byla očividně komplikovanější. Já jsem našel i plagáty propagující Dixie Cups prostě větou, že nikdo nemusí ztrácet čas umýváním nádobí když máte kelímek na jedno použití. Případně Dixis opět apelovali na zdraví a hygienu, Řekl kelímek na jedno použití mělo sloužit jako ochrana před přenosem nemocí v rámci domácností, že, že, se nám zájemně nakazíte chřipkou. Ale podprahové záběry nemocných pohlavních orgánů, tomu říkám revoluce v reklamním průmyslu. A doufám, že dneska už je to nějak regulované. <kohem> Ale jak jsem říkal, tak těch kampaní byla spousta a nemusíme řešit všechny. A za druhé světové války pak Berné opět pracoval pro americkou vládní propagandu. No, opět, jak jsem říkal, bylo všechno možné, ale přece jen to nebyl nacista. I když, jak už jsem řekl na začátku, tak v Gablesově pracovně se našlo několik výtisků Berné svých knížek. Takže se od něj evidentně učil. A poslední jeho velký podnik, který chci dneska zmínit, no, jak byla spousta, tak ten se začal hýbat taky už za druhé světové války. Protože když už byl Berné ve vládních službách, tak ho americká vláda se rozhodla, že ho využije i v rámci záležitostí, které se netýkaly přímo války, ale spíš biznesu a prosazování amerických zájmů v jeho americkém prostředí. A když říkám amerických zájmů, myslím tím americký imperialismus. A konkrétně se jednalo o Guatemalu. A zase to jenom schrnu, ale v popisku videa máte odkaz na rozsáhlý text Noama který to celé rozebírá mnohem podrobněji, než na co já mám tady čas. A tedy celá akce s Guatemalou začala obvyklou situací. Když kdysi společnost, tuším American Fruit Company, ale dneska je známá jako Chiquita, že jo, znáte to, ten obrázek banánu, to je světoznámé, tak Chiquita si najala Bernese, aby zajistil v Americe, ve Spojených státech, náruz prodeje banánů. No a on nejdřív použil své oblíbené obvyklé techniky. zdůrazňoval, že jí banány jsou zdravé, že jo, a platil celebrity, aby se nechávali fotit, jak jídí banány na veřejnosti. Ale co byla novinka, tak to byla snaha vykreslovat pozitivně země, ze kterých se to zboží dováží. Například opět tohle známe i dneska, kdy, dejme tomu, že výrobky Made in China jsou považované za jaksi druhořadé. No a v případě Guatemaly se spojily dvě tendence. Jednak tendence vloženě obchodní a jednak politická. A to proto, že na začátku 50. let se stal prezidentem místí Jakobo Arbenz Guzman, jestli to říkám správně, a který byl spíš jako levicového smýšlení. No a v Čekytě se začaly obávat, že by mohl Guzman zestátnit banánové plantáže čomsky tam píše o tom, že vlastně se obávali, že se stane něco, že Irán nebo Irák tehdy zestátnil ropná pole. No to je jedno. A asi to nebylo úplně neopodstatněné, ne. protože Arbenz Guzmán měl v týmu několik komunistů, i když on sám byl prostě jenom levičák, ale byl to kapitalista. No takže nějaké zestátňování majetku cizích firm na svém území očividně nepřipadalo v úvahu. I když znepříjemně, že od Číky tě nejspíš chtěl, že nějaká cla možná nebo něco takového. No a tady se opět dostal ke slovu Berne, který dal dohromady svůj životní projekt, své propagandistické mistrovské dílo. A začalo to tím, že byly americké noviny plné různých profesorů, právníků a politiků, kteří varovali před nebezpečím nástupu komunismu v Guatemala. No, jako kdyby běžný američan vůbec věděl, kde nějaká Guatemala je. Že ale očividně se obávali kubánského scénáře. No a dále rozeslal anonymně několik svých manifestů členům amerického kongresu a zorganizoval dokonce i týdeník, který se jmenoval Guatemala Newsletter a rozesílal ho novinářům ze všech důležitých periodik. No, takže oni si mysleli, že to je legitimní prostě nějaká mladá fronta Guatemala a začali ho používat jako zdroj při pokrývání událostí ze zahraničí. Je no, opět klasická, typická záležitost, kdy si prostě novináři neuvěřují zdroje. No. A snažení vyvrcholilo roku 1952, kdy Berné schromáždil několik desítek novinářů a zorganizoval pro ně zájezd do Guatemaly, placený jiným než firmou Chiquita. No a k čemu to všechno vedlo? V roce 1954 došlo ve Guatemale k násilnému vojenskému převratu, kdy se dostal k moci díky pomoci americké vlády a tajné služby diktátor Carlos Castillo Armas. Takže abychom se to shrnuli, Protože se Chiquita bála, že jí klesne prodej banánů, najala se Bernese, který zmanipuloval, přesvědčil americké politiky širokou veřejnost o tom, že v Guatemale je na spadnutí komunistická revoluce, respektive zavádění komunistických manýrů, že jo? Komunice nebyla potřeba, když už byl Guzmán u moci. No a načež tedy americká vláda na místo demokraticky zvoleného levicového kapitalisty nainstalovala totalitní vojenský režim. No, sice totalitní, ale za to dodával banány. A rád bych teďka řekl, že odsud se vzal termín Banánová republika, ale ve skutečnosti se to začalo používat už na začátku 20. století v souvislosti s Hondurasem, kdy došlo k téměř totožnému scénáři, když tehdy te ještě nevyužívali tak sofistikovanou propagandu, aby si to ospravedlnili američani. Jo. A tohle, myslím, stačí, jo? jako takové velice stručné uvedení osobnosti Edvarda Bernese. Ale ty skutečně důležité věci, doufám, zazněly. No, takže co jsem chtěl především zdůraznit, je, že moderní propaganda, rozumě propaganda produktů, se zrodila z myšlenek Zygmunda Freuda. Jo, stojí za ní přímo jeho synovec a kdykoliv vidíme nebo čteme nějakou reklamu, nacházíme v ní dodnes Bernésovy vlivy. Jo, ať už je to focení slavných osobností s konkrétním produktem, propojování zdravotníků s domněle prospěšnými zdravotními účinky produktu, obecně tendence propagandy útočit nikoliv na lidský rozum, ale na instinkty a pudy. A dnes se už v tomhle smyslu výraz propaganda nepoužívá, že? Říká se tomu reklama nebo PR. Ale to je jenom proto, že slovo propaganda má pro většinu lidí negativní konotace. Jo, spojené s totalitními režimy. Tedy, když se řekne propaganda, vybaví se nám Goebbels a jeho nacistická antisemická propaganda. O heslá plagáty má Číny. Stalinová nebo Putinova Ruska. Ale pravda prostě je, že propagandu používají dodnes režimy demokratické a i nedemokratické. A pracují si nejenom vlády, ale také možná i především korporace. A když mluvíme o propagandě diktátorských režimů, tak, jak už jsem zmínil na začátku, ta je pro nás vlastně méně nebezpečná. Současná, dejme tomu, teda Putinová propaganda, totiž míří v podstatě jen na své vlastní občany. A v zahraničí věří jen ti úplně nejjednodušší lidi, protože je plná takového množství kontradikcí i očividných a dokazatelných lží, že se jí kdokoliv, kdo žije mimo Rusko a má přístup k informacím, prostě nemůže nechat oklamat. Na no to ale propaganda demokratických zemí nebo korporací je mnohem propracovanější, protože pro její zadavatele je zásadní, aby nikdo ani nepoznal, že se ve skutečnosti jedná o propagandu. Protože když to někdo pozná tutelitního režimu, tak. No a co, že jo? A mimochodem ten vztah mezi propagandou a reklamou. Sám Bernes normálně používal v případě reklamy slovo propaganda. Ten rozdíl mezi oběma termíny vznikl až ex post, až po druhé světové válce. Ale techniky jsou to zkrátka v podstatě stejné. No no a to je pro dnešek všechno. Pokud vás to téma zaujalo, tak na Patreonu jsem přeložil dvě úvodní kapitoly z Bernesovy knížky abyste si mohli udělat obrázek o jeho technikách i o jeho neskutečném cynismu. A příště se podíváme na knížku Atlasova vzpoura od Ayn Randové, což je čerá ideologie. Ovšem zpracovaná nikoli ve formě nějakého manifestu či filozofického spisu, ale naopak formou zamilovaného dobrodružného románu. A když říkám, že se na ní podíváme příště, tak to rozhodně nebude hned za týden, protože ta kniha je dlouhá a budu potřebovat taky dost času na studium nějaké sekundární literatury. A jak to znáte, jestli se vám video líbilo, nebo se něco naučili, dejte like, odběr, sdílejte, komentujte pro algoritmus, včetněte náš Facebook, Instagram, Patreon, merch, nevím, co všechno ještě produkujeme. Takže děkuji za pozornost a zdraví.